zdravím a vítám vás u bonusového dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým hostem je Martin Kuklík, který je endurový a motokrosový závodník a zároveň jsme si s ním povídali v oficiálním díle o jejich enduro motoškole. Ahoj Martine. Ahoj. Martine, jedna z bonusových otázek, který vlastně tady je pro naše diváky, tak Máte servis, co se týká i KTM Vlašim. Jaký největší průser si pamatuje, že jste tam měli? Ty jo. <laughs> Já vím, že to je podpásovka trošku. To protože, trošku je, no. Ale samozřejmě ty jsi v tom oficiálním díle říkal, že do roku 2000, tak ta KTMka měla takový nějaký byla sem, tak roznamená. porodní, porodní bolesti a byla taková ta věc, kdy se říkalo, že každý týden motor a kokot tlačí motorka, taký ty Něte stigmata. Ne, to je kuklíkův terénní motocykl. <laughs> aj, aj, aj. <laughs> tak prostě byly. Jasně, A vím, no, že třeba Duke 390 měl vyráběl se od roku 2015-2016. Mm. Počkejte. Do roku 2000, od roku 2013 do roku 2016 16, měl ano. mega porodní problémy, ale jako mega Ale ale já vím o těch problémech jako v terénu, tyhle mm. ty streety by nevím. Pamatuju si rok 2009, kdy KTM, kolik na to kouká lidí? Málo. Málo. 8, 9, 10. Dobře. KTM udělala dvě náplně na volej, takže spojka a převodovka šla jako zvlášť. Mm -hmm. Zapomněli na to, když dáš plný plyn, takže vlastně veškerý volej se vysaje ze spojky a spojka ti jde na sucho. Takže my jsme za tři měsíce s Vítou udělali 62 spojek. A to je právě i to, na co jsem narážel v tom úvodním videu, že ten partner, když nedojedeš, nebo se ti něco stane, ten sponzor mu je to jedno. Takže my jsme v půlce sezóny museli přejít na dvou takty ze čter taktů. Mm -hmm. Protože já jsem, jeli jsme na, Sar, na Sardýny, mistrovství Evropy, to bylo hodinu deset kolo, na poslední kolo jsme dali novou spojku a já jsem nedojel do cíle, protože deset minut předtím to začalo klouzat. No a potom nás vzali jednoho hezkého dne do fenu a ukázali nám prostě motorku s průhledným víkem a dali plný plyn a ten, ten, volej se vysál a ono to šlo na sucho. Jak to tohle že... mohli zapomenout? Oni na to nezapomněli, ale to byla prostě vyrobená série jako motorek. A to bylo celosvětový. My jsme mm -hmm. ten rok jeli šestidenní v Chile, a tam přijeli normálně tři velký kamiony KTM jenom se spojkama. Jako, protože každý, každý den měnil a tam jede 600 jezdců. O tomhle jsem slyšela i na Dakaru. No, tak... Že tam byly velký porodní bolesti, tak je, že tam, teď nevím, jestli KTMka nebo jakákoliv jiná značka, myslím, že KTM, to tam vždycky pošle ta tam kamion rovnou s poslala kamion a rovnou dávali motor. No, no, no. no aby to... To... Tak oni se snaží předejít mm -hmm. tím problémům, nebo protože vědí, že to, že to nastane. Jako no. Je dobrý, že ve chvíli, kdy je nějaký v úzovkách velký průser, tak opravdu vypravějí to, co by měli mm. vypravit a snaží se to řešit. Je to tak stále? Je, je to tak stále. Jako Teď no, vím, že je problém s novýma 125 že korosovejma, že se zadírají. Protože mají blbýho dodavatele na ojnice a prostě se kousek uštípne ty ojnice a nový dodavatel bude až v červnu, respektive starý dodavatel, co jim dával ty dobrý ojnice, od kterých odešli nepochopitelně, tak budou až někdy květen červen, takže se tam dávají dvojkový teďkon, mm -hmm. ale třeba kamarád Vítě Marek, mladý talent, tak ten už zadřel za zimu čtyři motorky. Jako. Mm -hmm. Takže oni vědí o těch problémech, jo, snaží se to řešit, ale prostě to nejde, to vyřešit hned. Jako, mm -hmm. To je tak obrovský kolo, že my si to nikdo nedokážeme představit, co to je, asi změnit nebo přijít nejdřív na ten problém v tom závodě, že jo, v tom, v té fabrice, dojít za tím dodavatelem, rozvázat s ním smlouvu, navázat s novým. A čekat mm -hmm. prostě, protože už jsi zase v nějaký čekárny, čekárně. A většinou to jsou nějaký dlouhodobý tendry mm -hmm. a věci, které se opravdu musí domlouvat a vzájemní ano. vztahy, že ty čekací doby a materiál a ještě v dnešní covidové, mm -hmm. po covidové, doufáme době. Už doufám. Je to s těma dílema taky samozřejmě a materiálem dost složité. Je to těžký a já jako na jednu stranu chápu lidi, že že nadávají, že mají mm -hmm. nějaký problém, ale na druhou stranu chápu i tu fabriku, prostě ono to nejde vyřešit blusknutím prstu. Mm -hmm. To prostě nefunguje takhle. No. A byli jste ještě v někdy? Nebo jste tam vyjeli jenom s tady tím nějakým problémem, ne, jste ne, ne. měli, nebo máte třeba náhledy Mattinghoffinu, jak to tam vlastně vypadá Hle, v té obrovské hale? Rok 2004 jsem tam byl na setkání importérů, mm -hmm. což byla nádherná akce. Oni se o nás postavili, o, postarali o všechny importéry úplně úžasně. Dokonce jsme měli i možnost jezdit s fabrickými jezdcema. Mm -hmm. Tam si pamatuju John, Jonathan Baragán, že jezdil se mnou na trati, to byl zrovna v tu chvíli jeden z top jezdců ve světě. Fakt to bylo krásný. No a od roku 2004 jsme tam nebyli. Taky si říkáme, že by nás mohli někdy pozvat. <laughs> a teďka se přesunulo výhradní zastoupení do Bratislavy. Je to, je to tak? Je, Už to je to pro. 15 let. Nebo no tak? Od roku 2004. Ale spousta lidí to neví. Já si myslím, že ještě pořád zakódováno, že výhradní mm -hmm. dovozce do republiky je Kátem Vlašim. – To jsme rádi. <laughs> Ale vlastně spousta lidí ani netuší, hmm. že to je Bratislava, že mají na starosti český a slovenský trh. Oni mají asi pět zemí, no respektive, ať se trošku vrátím. Všichni díleři v České republice jsou vděční nebo by měli být vděční našemu tátovi a Liborovi Podmolovi, protože ty je založili hmm. jakožto dílery tady v České republice. Od roku 2007 se udělala ceřiná společnost v Bratislavě, kde oni mají na starosti nejenom Československo, ale i Slovensko. asi pět nebo šest zemí maďarsko Aha. je tam to je vlastně uh, ceřinka pro východní evropu. Tam by se měly komunikovat všechny jakoby problémy s Bratislavou. Tam od nich si brát jakoby motorky, a ne už přes nás, jako no. hmm. Vím, si taťka, taťkovi se to nelíbilo, protože jsme investovali všeho i času peněz do toho importérství. Ja jako hodně a oni potom přišli z jednoho, z něčeho jedno, z nic, že nás zruší, prostě. Mm -hmm. jako, takže to byl takový nefér od nich, ale prostě to je taková realita, no, takže díleři tady v Česku můžou být rádi, že prodávají tyhle ty značky díky tátovi a my budeme komunikovat všechno s Bratislavou. No, dostaneme se k tvým krešům. Mm -hmm. A jaký tvůj největší teda crash byl? Hmm, největší pády. Největší pád byl takový, že se mi nic nestalo, ale, ale byl jsem otřesený. Bylo to, bylo to na závodech, v kaplici, na juniorský mistráku. Tam kaplice, to je taková hrozně kopcovitá trať, jako fakt veliký mm -hmm. a rozbitý kopce a prostě z jednoho kopce mi to najednou ustřelilo, se tomu říká a nevím nic. Jako no. mm -hmm. Nebo se tam taky stalo ještě za osmdesátek, že v kaplici zase mě je prokletá taková. Já jsem si tam zlomil i ruku. Takže Ahoj. tam byly tři pády, ale byl tam takový dvojskok do kopce a, a Patrik Lišku za mnou a já jsem ho ne, nedoskočil a on mi skočil přímo za krk. A to je, jak když vypnou televizi. Jako, tak mě najednou sbírali, ale taky mi nic nebylo. No, ty mladí jsou na týžel. No a pak jsem si tam zlomil navikulárku, to je taková malinká kostička na zápěstí. Ruce. Takže asi kaplice nej, největší kreše a nejmín mám tu, tu, tu trať rád. A těch tratí si musel najezdit úplně neskutečným hmm. množstvím. Ale zároveň, jak to funguje, to, aby si zapamatoval tu jednotlivou trati, jezdíš to i někdy po paměti, že prostě už ani nevíš, kde jsi a vlastně víš, že to hmm. máš takovým způsobem proje? Nebo se si... soustředíš po každý? Po každý jedeš? se soustředím, když vyjedu na trať, protože ty díry a všechno se to mění. že? Hmm. Takže to, to si narazila na dobrou věc, protože já radím lidem ty první jízdy, aby nezávodili, ale aby si zapamatovali tu trať, protože to je pro nás jako dost důležitá věc. Možná jedna z nejdůležitějších, protože když nebudu si pamatovat, že tady ten skok nemá 10 metrů, ale jenom dva, tak se něco stane. Mm -hmm. To je velmi, že... velmi totožné vlastně s okruhem jako mm -hmm. takovým, protože spousta lidí si z... má ty zatáčky jednu jako vedle druhou. Třeba Brno uh, je poměrně dost uh, někdy těžký si zapamatovat, mm -hmm. že za tady tou zatáčkou je tady ta zatáčka. A přesně když to jedeš hned na první dobrou od Startuješ hmm. A chceš topit opravdu, jak se říká, velice rychle jezdit, tak si můžeš spoustu věcí z, jako splíst, mm -hmm. že jsi někde jinde na té trati. Kolik tam je zatáček za třeba? Ježíš, počkej, bych ho spočítat. – Jako Třeba 50. Na 5,5 no, kilometrech, tak to dáme po vysílání. Nebo nám diváci můžou napsat, jestli hmm, to stihnou spočítat dřív než já. <laughs> Steve, Google no, díky. Já bych si musela Saryku, teď začít okru. projíždět celou trať a ma kolik jich tam je. <laughs> Pět a půl kilometr má okruh. jo. Mm -hmm. Jaký je nejrychlejší čas? Ti zkouším teď. Dvě minuty? Teď nevím, jestli netuším, jestli Mark Marquez to nestáhlo ještě pod to, nebo a mm -hmm. traťový rekord, který tam zajel v posledních mm -hmm. letech, ale... A tvůj čas? A dáme... Hledáš. No. Já, já nemám měřený časy. Nemáš? Já musím Nikdy říct, nechtěla. že já mám hrozně ráda Brno jako takový mm. a krásně se mi tam jezdí a opravdu je to taková ta srdcová trať pro mm. to C jako na C Jasně, no. A měřený časy, většinou tam jezdím totiž s klientem. Mm tak tam nezávodíš. Takže když tam mám 2,30, tak něco takového, tak jako pro mě, je... a zase záleží na jaký kubatuře, jestli to yes. je šestka, jestli to je ostrá šestka, nebo je to 6,60 tuono, nebo jestli to je uh, Street Fighter mm. nebo je další jako motorky, to je taky hodně důležité. Jaký klient tam vzal nejrychlejší čas? To to jsou takové <laughs> otázky. <laughs> A my jsme měli teďka volný jízdy s okruhářem mm -hmm. a tam to víceméně bylo, bylo posouvání těch lidí v bezpečné rovině. Za mě, za mě je potřeba vědět, že ten člověk bezpečně vládá svůj Jasne. stroj a potom může jako víc a víc zrychlovat. Takže mm. já mám ještě takový ty smrtelníky, který <laughs> jezdí a chtějí se ze silnice dostat na okruh a mm -hmm. tam se vyblbnout, protože to je tam bezpečný prostor, kdy máš spoustu kačírku, mantinelu místa a hlavně tam má hnedka medical service. Mm. Máš tam tam traťáky, máš tam nemoc, polní nemocnice, nebo jak to mám říct, mm -hmm. jako medic, a nemusíš skončit pod kamionem, ve škarpě, to je uh, pravda, no. pod svodidlama. Takže pro mě je tam daleko lepší vyblbnout se mm -hmm. a pak teprve si jet na tu pohodu, na tom čopru, jak si zmiňoval, no, no, no. <laughs> aby si člověk užil vlastně tu cestu jako takovou. Mm -hmm. A pády se stávají často tam? Stávají. Mnohdy se stávají s tím, že člověk se lekne přebrzdí zatáčku nebo případně pozdě na tu je, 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 na tu tak, brzdu je. Jdem. Takový nebo něco ten předek jako u Jadě. ano a nebo druhá věc špatný pohled to je velice častý Fakt, a je to hodně častý, protože se zapomeneš. Myslíš si, že jsi třeba úplně někde jinde, nebo se zapomeneš v brzdnej vodech, nebo pohledem na to, že někdo padá, nebo že někdo udělal jasně. chybu, nebo že máš špatnou stopu, nebo netrefil Apex, a tím pohledem, jak se fixuješ na někoho jiného, to ztrácíš rozhodíš. pojem o tom, co děláš ty, rozhodíš se a uděláš většinou zmatek. Neděláš to v klidu, takže spojka, hmm. brzda, abnormální reakce nebo tvrdý brzdy, hmm. a to ti vytvoří ten problém v té velké rychlosti. A najednou z toho je crash pát nebo cokoliv další. U nás se stává to rozhození toho vědomí, že člověk jede a kouká se, kde má nohu na řadici, kde má nohu hmm. na brzdě. Hodně silní čáři tohle dělají, protože hmm. nejsou zvyklí na ty těžké boty, které máme. Ono tam nemáš cit, že no, Nebo jako ano, respektive cít, podle nás no, tam není cit, ale. No. A proto my říkáme, jako koukej dopředu a radši si přicvakni nohy k, tý, k těm výkům jako na té motorce. A to je jedna z mých otázek, protože myslím, mm. že to bude otázka i při našem společném kurzu. <laughs> Jestli se enduro, případně motokros drží nohama, kolenama nádrž, nebo uh, sedečka? Ne. Vždycky to musíš nohou, mít volný. ale ne v kolenu. V nohou. Ono záleží, jak je, jak je kdo to má To znamená, dlouhý, jako že, lítka a kotníky? Já to držím v lítkách a v kotníkách. Mm. Protože když budeš, no, jako i já, který jsem malý, tak já bych musel být pokrčený, mm -hmm. abych to držel v kolenu a vlastně tím pádem budu pořád v dřepu. Takže vlastně budu... A neuděláš jako, správný sebe. přenos váhy. Neuděláš přenos váhy vůbec žádný a, a hlavně ta motorka nebude úplně fungovat s těma tlumičema, protože ty pořád budeš trošku pružit. Jako. Mm -hmm. Takže já to držím v lejtkách a v těch kotníkách a v kolenou ne. A je to o tom, že vlastně tam musíš mít neustále uvolněný ruce, ale zároveň mít jakoby do stran tak, a nahoru. Protože vy je máte u těla. A... Většinou u těla spousta lidí má u těla, ale ve chvíli, kdy máš utěla, třeba no. na silnici, tak si omezuješ prostor k tomu, aby ses naklonil. Mm -hmm. Protože si neotevřeš ty, ty žebra Jasně, na jo. to, aby si správně mohl dát pohled a dát mm -hmm. ten poses, otevřít, otevřít ty vlastně kolena a opřít se tím mnějším mm -hmm. kolenem a tak dále. Prostě tam je takový spoustu zákonitostí. My máme zvedlí, protože mm -hmm. když, když je máš utěla, tak vlastně seš jenom v kliku. A ty motorka ti dělá takhle, že jo? Takže když je zvedneš, používáš prsní rameni, lopatkový svalstvo. A je to i taková tvoje páka na to zatáčení a na ten pohyb. Že? Takhle, mm -hmm. jak říkáš, sama, takhle blbě zatočíš. A zároveň tam nemáš ten prostor, a a jak na dýchání, prostor, no. tak prostě podobný, jako jo. na otevření toho úhlu. Hmm. No, tak super, tak máme jednu je z podobností. Po, dvě věci. <laughs> <laughs> a třeba přijde mi i na něco, že, no, a že jako to dvě myslíš jako motor. No, motor. Jo. To jsem říkal na začátku. <laughs> motor má spojit se silničním. <laughs> to má motor, silniční jako enduro. endurová, No, Ne, to jsem říkal, protože opravdu my tam třeba stojíme úplně jinak. jako na špička. Ano. My nesmíme stát na špička, protože nemáme tolik prostoru zase šlapat po těch, po těch stupačkách tam, jo. ale uvidíme, jak, jak vám to půjde. <laughs> Moc se těšíme. Adam už našel nejrychlejší čas v Brně. 1.56. 1.56. Pedroza. Pedroza. Výborně, děkujeme za nápovědu. Hmm. Z, ne publika, ale z <laughs> kamery. <laughs> A Nějaké kreše se staly při Enduro škole. Já vím, že spousta si může myslet, že to je jako úplně safety nejvíc, ale vlastně jako ten lidský Staryo. faktor a všechno možný, tak jaký je největší? Ale já měl tři roky zpátky šest zlomených klíčních kostí v jedné a tý samé zatáčce u šesti jiných lidí. Protože vždycky, nebo čtyři lidi zamázli místo spojky, zmáčkali přední brzdu a ono, mm -hmm. jak to bylo v létě na tom tvrdu, tak jim to prostě uklouzlo. A to spadneš na tu kličku. A dva, ty přecenili svoje síly, to pak přeznali, že už se mi chtěl zastavovat a oni ještě chtěli ještě to kolečko jedno a to mm -hmm. Pak se tak stalo, no. Taky je to ještě jedno. Mm, jako stávají se, z únavy se stanou pády. Potom, když trošku jakoby to ego ti stoupne nahoru, mm -hmm. že po dvou hodinách ti kuklík jako říká, co máš tady dělat, tak už jedeš asi dobře a můžu ho přestat trošku poslouchat. Mm -hmm. to, ta motorka, já říkám, že dokáže ublížit za vteřinu. Je to velice rychlý. Ty to, to taková to, tak instantní karma. Je to 100 kilo a 70 koní. Jako, to je fakt jako, no, instantní karma. To je dobrý. <laughs> Kolik motorky váží ty vaše? Nějakých 105 kilo. 105. Moje CRF od Vypade má 160. No, to je hrozné. musím říct, že jo. No, to tahat to... vlastně z lesa je taky mm. někdy jako dost těžký, musím říct. 160 už je hodně. Jako no. My máme 105 a 110, když je to s benzínem a, a uvidíš sama, že to je jak kolo. Mm -hmm. Ono fakt v téhle době nemáš špatnou motorku. Nebo pět let zpátky byly traktory, že jo? Teď mm -hmm. už ne, teď už je to jako příjemný. No, vy to máte naštěstí a tu školu celkově, a tu dráhu relativně mm. blízko u silnice, takže ten medical service k vám může Osm relativně minut rychle. 8 minut máte to spočítaný. <laughs> jo, i když jsme úplně nahoře na trati. Aha. Jo. <laughs> Dá se to krásně. Mně možná došly už otázky na tebe, takže jestli hmm. někdo z našich diváků má na Martina Kuklíka nějaké otázky, prosím vás pěkně, napište nám to pod to video a já Martě se za úkolu, že hmm. nám na to moc rád odpoví a aby se vám dostaly ty informace, na které se ptáte třeba vy. Tak, Martine, moc děkuji za tenhle ten bonusový díl a moc přeju velké, velké štěstí na lidi, který budete mít v motoškole a zároveň na to, aby vás to stále bavilo a dělali jste věci všechny srdcem. Jsi hodná, děkuji a budu se na vás těšit. Děkujeme moc a vám moc děkuji, že nás podporujete, sdílíte a sledujete zároveň. Můžete to tady rozjet, protože jsme tady jedna velká skupina. Mějte se krásně.